Hrál jsem na roku a hra běžela úplně úžasně a bez sekání a hrálo se na tom úplně nádherně. Sluchátka seděly úžasně, nebylo nic slyšet z pozadí, klávesnice taky snímala všechny tlačítka rychle a byla i přehledná. Mm-hmm. Jakou jsi měl myš, pamatuješ si? Měl jsem od Rogu, taky výborná, všechno šlo perfektně. Tak vyzkoušel jsem Quick Life a Shadow of Mordor. Obojí se hrálo výborně na těch počítačích. Klávesnice, na to jsem si musel chvíli zvykat, ale pak to šlo skoro samo. Ani jsem pak už nevnímal, že mačkám ty klávesy. Myš strašně pohodlná a sluchátka jsem ani neslyšel okolí. Při tom dřevu to je docela, myslím, úctyhodný. Hrál jsem na Noťasu a hrou League of Legends. Noťas je superovej, jede na hodně FPSek a nelaguje se to vůbec. Výhodu má ten Noťas, že si můžete vzít jakoby kam chcete sebou a zrovna tyhle ty jsou opravdu výkonný, takže myslím, že není víc třeba komentovat. Koupil bys ho? No určitě. A máš peníze? No to myslím bude problém. Ten počítač je menší, než co mám doma a překvapil mě výkon. Hrál jsem novou sérii Shadow of Mordor a běželo to bez problémů. Jako jsou stylový a celkem výkonný, takže to se mi na nich tak líbí. Nevím, jaký to byl, myslím, že ten nejmenší, ale fakt mě překvapilo, jak byl výkonný. Zvládal tu úplně novou hru podle tebe optimálně? Nebo já si myslím, že i líp než optimálně.